potřebuje, to bude hlavat vesmír a teď je na tahu šerov. Jste z těch vystáhn, takže příliš nevíjemná na obrany svého soupeře. Možná se se mnou Václavé schudne, možná ne, ale na tahu vysudím a někoho šatr, který musí sobě mám moci. Toto rozhodně není judo, který... Olejovky, co jsou tady? Já olejovkama teda netresím. To byla akce v... Kde to bylo? No ale přece olejovku nemůžeš míchat s tím. Můžeš. Jo. Můžeš, no. A tak dělám. Tohle je míchaný olej s akrylem právě. A tohle stalo 60 korun jenom v Kauflandu. Tyhle bary, když si kupoval v Ale ty to jsou drahé, že ty akrylky? Tahle stalo 250 jenom. No. Ale tahle byla třeba za 90. Mami, pojď, jdu tu poštu. Už jdu. Máš to pěkné. Dojdeme se podívat potom tam. Děcka, valím, nebo ona musí vařit, já mám navařené, ale pak jít ještě na poštu. Pa, ahoj, ráda jsem tě poznala. Ty tam budeš taky, že? Děcka, ahojte. Zatím to dá, ahoj. Čau. Pozdravujte. Kaj, a jste mamky z jíst neděle, protože to. Máme, to. Čau. Koncem? Název výstavě ty a Paříž. Takže tam budou věcičky, které referují k Paříži. Nebo spíše portréty žen. Na to konto jsem potom šel napsat tady toto, že nerozumím ničemu, jsou komunisti. Protože to z jara trochu zazelenalo ta poušť, ale to jsou obrovské plochy a to tam prostě žádné zelené nic jako nebylo. Pochom se plní třídy, no. To mi dělá vlastně Iráku. No co je to, ale potřeba černé. Prostě, proč? Přesně proti té dovolení by mohl být malíř. Proč? Že nemyslím. Děcáš? Jo. Jsem všim malířem.